existující. Vlakem je číslo 1030 společností prvního ze směru staré místo u Uherského Hradiště přijede následující číslo 3 kolik 2. Vlak dále pokračuje ve směru Praha, Hlavní nádraží, pravidelný odjezd 7 hodin 51 minut. Stěžení vlak číslo 1841 společnost České dráhy ze směru Jáměř, pravidelný příjezd 7 hodin 47 minut, přijede k nástupišti číslo 1, kolej 12. Vlak zde jízdu končí. Stanice Pardubice, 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 P